Již tradičním zahájením turistické sezony v augustiniánské rezidenci v Šardicích bylo vystoupení dětských komorních zpěvů ze Šardic. A opět se jich více hlasy rozezněly nádherně celou obřadní síní. Máme dva komorní zpěvy, velkou komořinu a malou komořinu. Ve velké komořině máme 14 žáků, zpíváme dvojhlase, trojhlase skladby. V malé komořině to je taková přípravná komořina, kde se děti učí hlavně se poslouchat a zpíváme jednohlase věci, postupně se učíme i dvouhlase. Máme 4 členy zatím. Patříme pod základní uměleckou školu Kyjov a jsme tady pobočka v Šardicích. Při jakých příležitostech vystupujete? Vždycky nás osloví obec, paní Benešovská nám vždycky zavolá a zpíváme u vánočního stromu nebo při mši vánoční jsme pomáhali zpívat. Potom zpíváme na třídních přehrávkách, vlastně máme jak zimní, tak i letní přehrávku, takže i tam. A když nás osloví obec. My se zeptáme tady děvčat z malé komořiny, protože jsou asi nováčci, takže děvčata, jak dlouho zpíváte? Já zpívám 2 roky. Já zpívám taky 2 roky. Jaký repertoár vám vybrala paní učitelka? Malé kotě, měli jsme sluníčko, sluníčko, kocoura Ferdinanda a bábu žábu. Sluníčko, sluníčko, opodí maličko, sedíš tu u cesty. Pokud byste si chtěli komořiny ze Šardic poslechnout živě, zvou vás na třídní přehrávku s klavírním a dechovým oddělením dne 17.6.2024 v sále u Orla. Jste srdečně zváni. Hlavním bodem každého zahájení turistické sezóny je vždy výstava uměleckých děl. V loňském roce vystavovali fotografie manžele Zaňátovi. V letošním roce přijala pozvání autorka kreseb a malby paní Kamila Reichmanová. Výstava nese název Krajinou z jihu na sever a kromě děl paní Reichmanové byla viděna i díla žáků střední školy Strážnice. Zahajujeme turistickou sezónu na augustiánské rezidenci v Šardicích prostřednictvem mé výstavy a mých žáků, kde můžete vidět krajinou malby z Jižní Moravy, Jesenická a dalších koutů republiky či Itálie a Malty. Učím už 7. rokem na střední škole ve Strážnici, vyučuji tam na oborech grafický design především a odborné předměty jako navrhování, výtvarná příprava, což spočívá v tvorbě jak malba, kresba, grafické techniky, počítačová grafika. Paní Reichmanová si sama celou výstavu krásně připravila a díla zdobila opravdu všechny místnosti augustiniánské rezidence. Dokdy můžete obrazy zhlédnout? Rezidence je otevřena od dnešního dne, kdy byla zahájena turistická sezona, vlastně do Šardických hodů, které jsou na přelomu měsíce září a října, a pak se rezidence uzavírá a otevřeno je přes víkend, a to v sobotu 13 do 17 hodin a v neděli a ve svátky od 10 do 17 hodin.